Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu s názvem Kartest. Tentokrát jsme v mém rodném městě na malé řece Radbuze. V tomto pořadu pro vás budeme testovat velkou novinku, která se na nás řítí z Anglie jako lavina, a to je firma Munch. Dále tady máme zimní komplet od firmy Gains Fishing, PVA program od firmy PVA od Boba. Na téhle naší malé řece jsem nechytal zhruba tak 10 let a cíleně kapry snad vůbec, takže jsem sám zvědav, jak se nám to bude dařit. Takže nám držte palce a my jdeme na to. Jsme konečně u řeky a to hlavní, co jsem zapomněl říct, je, že v tomto díle je mým hostem můj dobrý kamarád Honza Ulmon, kolega z týmu Imperial Bites a Rich Monkey Česká republika. Je to dobrý kaprař, tak jsem na něj zvědavý, jestli na téhle řece něco uloví. Já si to jdu taky připravit a jdeme na to. Plán je takovej, že začínáme na spodním úseku hned u jezu. Na každém místě strávíme zhruba 2 hodinky a po každý se posuneme zhruba o 50 až 100 metrů nahoru proti proudu a uvidíme, co to bude dělat. Já jsem si na oba dva pruty dal 2 malé plovečky s PVAčkem, takže uvidíme, doufám, že se podaří přemluvit tady nějakýho kapříka.
V tomhle místě se nám ryba nepodařila, před chvilkou jsem měl parák, ale bohužel, takže se s Martinem přesouváme na další část řeky, trochu proti proudu. Tak jsme na druhém místě, už to beru jako takovou osobní výzvu, Honzu tady porazit, protože Honza měl před chvilkou záběr. Jdu to tam rychle nadrátovat, jsem dokonale připravený, PVAčka naplněný, chytám na malinký plovky, takže doufám, že si tady neudělám ostudu. Chtěl bych vám představit produkty od firmy PVA od Boba. Já sám ty produkty používám v plné spokojenosti už 2 roky. Rozpustnost těchto produktů i v této ledové vodě je výborná, tak kolem 2 minut, což si myslím, že je opravdu jako dobrý. Mám k tomu 100% důvěru. PVA síťky jsou v průměrech 25 mm. 35 mm jsou na tubusech, jsou i náhradní a jsou ještě mikro. Tato jemná síťka mikro je dobrá na stick mix, tím, že je jemná, tak z toho nic nevypadává. Je dobrá také na červíky nebo potažmo nějaké živé nástrahy další. Další, co tady máme, jsou PVA sáčky, nemusím asi moc představovat, taky rozpustnost úplně výborná. Jako zajímavost máme sebou akvárko, takže vám tento produkt předvedeme přímo v akci, budeme nabírat vodu přímo z řeky, takže uvidíte, že cca do 2 minut se PVA rozpustí, opravdu to funguje výborně, já za to můžu dát ruku do ohně. Tak, ani na místě číslo 2 se nám nepodařilo nic ulovit. Přesouváme se na další pozici. Je to zase zhruba o 100 metrů proti proudu. Tam doufám, že už teda konečně s rybu uděláme a jdeme na to.
Já bych vám rád představil velkou novinku u nás na českém trhu, a to je firma Munch a jejich úžasný partikly, včetně likvidu. Nemáme tady celou řadu, máme tady 4 druhy partiklů a 2 druhy likvidů. Víceméně jsme vzali to asi to nejlepší a to nejzajímavější, co Munch má. Máme tady například konopný semínko, který obsahuje takhle krásně celý krevetky. Krásně to voní po konopí, je to fakt zajímavý. Je to vždycky PVA friendly, takže není problém si naplnit jenom s tím PVAčko nebo PVA pytlík. Vypadá to super. Potom tady máme další zajímavou věc. Jmenuje se to čerstvá ryba. Jako čerstvá ryba to teda v žádném případě nevypadá. Je v tom kukuřice, namletý nějaký konopí. Je tady spousta věcí, které ani nedokážu identifikovat. A jsou tam taky nasekaný kusy ryby. Možná, že tam někdy najdete klidně i oko. Takže tohleto, to je free fish, nebo fresh fish, přesně tak. Dál tady máme beetrec. To by měly být mrtvý červy. A opravdu to tak je. Mezi pšeničnýma semínkama je krásně vidět, jsou tady mrtví celý červy. Nevím, jestli to bude v záběru vidět. Ale tady zrovna teď mám červenýho v ruce. Takže další zajímavá věc. Opět zase s piváčkem, není problém. Je to masakr. A úplně nejlepší věc, teď na brzký jarní chytání do studené vody, je hocíc. Je v tom velký podíl chili, takže ve studené vodě atraktivní jsou v tom, co tady vidím, pšeniční semínka, konopný semínka, spoustu dalších lahůdek. Nedávno tady, nebo nedávno, před chvílí šel okolo nás jeden pán, kterýmu jsme to ukazovali a říkal, že to vypadá jako guláš. Takže možná, že to tak bude i chutnat. Teď tam dokonce vidím kousek kukuřice. Super je, že když si tu kukuřici vyndáte, dá se na ní taky chytat, což je taky super. A úplně poslední, co tady mám, což je velká bomba, tak jsou likvidy. Tady ten konkrétně krylovej je úplně brutální. Nevím zase opět, jestli to bude vidět v záběru, možná potom uděláme nějaký detail. Je krásně vidět, jak jsou tady celý maličký kryláci. Je to úplně super. Jsou tady i dokonce očička mají. Krásně černý, je to pecka. Tohle to jsem zatím u žádný konkurenční firmy tady neviděl, aby takhle v likvidu byly opravdu celý kusy krylu. Tohle myslím, že Bloodworm, což je patentka. Před chvíli jsem k tomu čuchal, je to teda fakt brutální. Na zalití stick mixu, super věc. Když už zmiňuji ten stick mix, mám ho tady taky připravený. Mám tady dva, jeden je Biomarine, vyrábí se k tomu i boilies, kompletní celá řada, plotky a tak dál. My tady máme jenom stick mix, protože jsme chtěli něco do PVAček na takový rychlejší chytání. Super věc. A teď velká zajímavost, stick mix Stinky Fruit, brutální farba. Vytáhnu to takhle z toho, abyste to krásně viděli, tak takhle to vypadá. Růžovka, voní to úplně příjemně, opět PVA friendly a můžete jít na to. Takže tohle je tak nějak z řady Munch, která nás tady na té výpravě provází a doufám, že nám pomůže chytit rybu. Našli jsme tady krabičku od červů a od pravděpodobně žížel, takže víme, kdo to byl, že jo? Takže děkujeme.
Tak, chtěl bych vám představit montáž, kterou plný spokojenosti používám v ledové vodě. Je to montáž Ronny Rig. Potřebujeme k tomu háček Curvshank číslo 6, na který se navlíknu smršťovačku. Potom si vezmu obratlík, který ze zadu do háčku zacvaknu. A tu smršťovačku převlíknu přes ten obratlík. Chci jenom zapalovač a zatavím. Teď si vemu vrtáček a dám zarážku. Máme vlastně připraveno nejdůležitější část montáže Ronny Rig. Tyhle věci si vlastně můžete udělat všechny dopředu. Jo, nemusíte je dělat u vody. Já třeba se osobně sám připravuju dopředu, protože se u vody nechci zdržovat. Přijde mi to zbytečná ztráta času, když potom třeba jsou záběry častý, stupí se vám háček nebo něco, šáhnete po novým, navážete šňůrku, dáte buď plastické olovo, nebo broček a můžete nahazovat znova. Já teda teď navážu šňůrku. Zadně zatáhneme, přijdeme si zbytek. No a montáž je hotová. Je to velice jednoduchý, můj tip je opravdu ten, že byste si to měli připravit doma dopředu. Je to lepší, jednodušší a potom u vody rychlejší. Takže ani na třetím místě se nám bohužel nepodařilo nic ulovit. Teď už se nacházíme na čtvrtém a posledním. Je to opravdu dřina stěhovat se po dvou hodinách. Tu rybu vyloženě aktivně hledáme. Na posledním místě jsem se rozhodl pořádně to rozkrmit stick mixem. Uvidíme, doufám, že to s těma rybama drobě pohne. Hlásili déšť, udělalo se nádherně, budíme. Je to takový celý bláznivý. Snažíme se opravdu, co to jde, aby ta ryba se aspoň jedna na břeh podívala. Tak já jdu na to. To Honza neví, ale já jsem si koupil na tady nějaká bíláky, který teď do stick mixu přidám. Tak doufám, že ho porazím. Tak, brutální kapr, obrovský úplně, hodně zajímavá forma, vepředu vlastně nemá vůbec žádnou pusu, ale pořád žije, což je zajímavý. Ale jsme rádi, tohle to pro nás je odměna za celodenní snažení. Tomu kaprovi přejeme, aby se dorost větších rozměrů, protože tahle řeka je masožravejma rybářema přímo obložená celoročně.
Takže chytit tady něco je opravdu kumšt a jsme rádi, že se nám to povedlo. Takže jdeme pustit, bývá nám asi půl hodinka do konce a doufám, že se povede něco lepšího ještě. Tak na závěr bych vám chtěl říct něco k tomu, co mám na sobě. Komplet od firmy Gange Fishing. Schválně jsem si pod něj nevzal termoprádlo, kdy bylo ráno někdy kolem 5-6 stupňů. Přes den teda je trošku tepleji, ale musím říct, že mě jako překvapil, protože tato firma za mě teda neměla úplně dobrý jméno, ale musím říct a musím ho pochválit prostě. Je v něm teplo, nepotím se v něm, což je hodně důležitý. Má dostatek kapes, zipy jezdí úplně parádně. Za mě jako pršelo, stýkala voda po něm, úplně super. Myslím si, že za ty peníze, které za něj chtějí, je to jako maximálně dostačující, tak bych to řekl. Na závěr na odlehčení bych chtěl říct jednu věc. Na nohavicích jsou zipy. A ty, když rozepnete vlastně, tak si s tou můžete udělat bivak. Bohužel nám zajel do vásky a myslím si, že ho nevyndáme. Na poslední hodinu lovu, tak snad ještě nějaký záběr přijde. Vážení diváci, je tady konec naší jednodenní mise, kterou jsme strávili na malé řece v mém rodném městě Horšovském Týně. Nakonec ten jeden kapr se nám podařil ulovit. Honzovi bohužel jeden kapřík zajel do vásky, takže víceméně s tím dnešním dnem jsem hodně spokojený. Užili jsme si spoustu zábavy, vyzkoušeli jsme spoustu věcí a těšíme se na další natáčení. Takže, jak by řekl můj dobrý kamarád, vždycky tejno.